Jednou mi profesor na škole řekl, snažte se vymýšlet příběh od konce, protože k začátku se pod nějakým způsobem vždycky doberete. A tím se při své tvorbě snažím řídit, protože je mnohem lehčí si najít cestičku k tomu, jak to všechno začalo, než hledat způsoby, jak to ukončit. Existuje spoustu metod, které byly použitý někým jiným, nejde jenom třeba o kameramany nebo režiséry, ale jsou to třeba i malíři nebo tanečníci. Na inspiraci není nic špatného. Často to je ten impuls, díky kterému můžeme přijít na nové věci a způsoby. Když se podívám na obraz, snažím se ho v hlavě rozpohybovat a představit si, jaký děj se k němu může vázat nebo kolik zvuků dokážu slyšet z toho obrazu. Tanec je zas dynamický a rychlý a rozmanitý, co se týče pohybu. Taková může být třeba kamera anebo střih. Hledání nových vizuálních prostředků a jejich propojování dělá to video tak jedinečný. Ve své tvorbě se snažím hodně experimentovat, zejména ve vizuální stránce, protože vizuál je to, co dokáže člověka vždycky upoutat jako první. Video však není jenom o hezkých obrázcích, je to ale i o zvuku, o střihu, o příběhu a každý tenhle prvek by měl mít svoji funkci a sdělení. Nesmí toho být však příliš, pokud třeba vizuální stránka převrší ty ostatní prvky, v konečném důsledku to může diváka třeba nudit. Klíčem je najít harmonii mezi těmito prvky a spojit je v jeden celek. A stejně tomu je tak i s inspirací. Často ty nejobyčejnější věci spojené dohromady dají za vznik něčemu neskutečnému. Moje jméno je Viet Duong a tohle je Unreal Visual.